nasraný rusáci, vole, já vás porazím, vypůzny. Komouši, ale bych tak věděl, jak se to hraje. Kámoši mi tady půjčili NHL-ko, abych... Krávo. Co jak to říkal, ty vole, sehrávka. Já tady napřehuju, jak Dylina. Hele, ale sehrávka. O, dobře já. Dobrý, pojď ty Rusy. Pojď, vole. Soudruhu, ty krávo. Co se děje? To jako mám přejmout. O, jako mám se, co? O, počkej. Ty krávo, má jsem za gola od Rusa? Ty píčo. Když bych, ty vole, tak měl nějakou motivaci. No ty krávo, to je super, to mi půjde hned líp. Kde je domov můj? Počkej, já to nesíhám. O, dobrý. Pěkný, super, ještě bych tak mohl uměl vystřelit, hele. O, kecáš, ty vole, já promák, tak jsem Dylina, nebo co jsem? Rusy ne, prosím tě. Rusy ne. Komouši, nedávej mi góla. Ne. Tak tohle jako, to bylo čistě jak kreten. Píčo, co mám dělat? Kam mám se hrát? Tady se hraju nějak, no tak zakázaný uvolnění. Chci dělat plikanec prdel ze mě. Život, ty vole, mu to jde líp teda, než u mě ve hře. Jo, počkej, teď jim dám góla. Jak v Nagánu, 1-0. O, oh, medaile, ty krávo, teď jsem kvůli ty medaily málem nedal góla. Teda vlastně nedal. Ty vole, dobrý. O, oh, hele. Ty krávo, dobře já, docela mi to jde, ne? Nečekaně. Ty vole, o, oh, druhá medaile, cože? Tak teď musím vyhrát, to mi neříkej. Malkin, Buzna, Marčenko, co to je za kokota? Ty vole, Žíparov, nebo co to je? Trašenko, ne. O, ty krávo, on mi dal tady úplně cross-check, cripple. To je hovado. Ty krávo, já nemůžu dát gola, do prdele. Jo, pojď, vole, pojď. Pojď mi. Á, do prdele, cross-check zase. Píči, vole. Dele, vole, se nedá hrát tady, to je až moc živý ta hra. Kurva. O, oh, zase, ty vole, útočej rusáci. Ze všech strán jim nestačilo 68. Oni mě budou napadat ty při hokej. Buznej. Tak, ty krávo, puk, vole, co tu dělá? Ty vole, já bych asi potřeboval nějakou pomoc, vole, mě to vůbec nejde. Ty krávo, jo, pomůžeš mi? Hej, já hru s rusama. Upadla ti čepice. Ty vole, nemůžu je porazit. Jo, vole, pojď, dáme je, vole, plací, kámo. Ty vole, jdeme do ní do píči, vole. Rucáky, vole. Pojďte, vole, já to sice neumím, ale určitě vyhrajem. Jdeme do nich. Oh, kámo, ne. Hele, to jsem já jsem modrej. Já jsem modrej. Hovno, tak ty jsi červený. Co to je tady za buzíka? Malkin. Malopenisin. Hele, já nemím sundat. Oh, já nemím, ty krávo. Pojď. Sehrávám. Jo, pojď, vole, dělej, pojď. Zastavíme si to, viď, a pojď. Ooooo, malé. Negavarím parusky. Ty krávo. Co bylo? Pošleme tam první. Moc živý tady, ten hokej. Tak jo, máš nějakou taktiku? Taktika, kámo, je dát víc gólů než soupeř. To je dost dobrá taktika. To je zmrt. Co to bylo? Ty píčo, oni tady fakt jsou s náma, ty rusáci posraný. Já nemůžu hrát, on mě poslepil. Budu se skandovat, vole, Čechy do toho. Ty vole, chtělo by to ale nějaký, ty vole, fandění tady, ty vole, je to tady pěkně chcíplý. Pánové, a co podpora, Kujová? Jo, dobrý, to by šlo. Tak jo, jdeme na to, porazíme. O, další, ty vole. Kde je Fantomas? Corey Perry. O, ty krávo, věděl, jsi to chytil takhle. Chci vyhrát tenhle pohár, prosím vás, kluci, chci vyhrát tenhle pohár, musíme porazit Rusy. Opa! O, 2-0. To je ty krávo, Rusové. Já jsem modrej, ty jsi červený. Tak jdeme. Ty vole, to nechápu, ty vole, já to hraju poprvé a vůbec to nejde. Kluci, co jsem to půjčil tomu správnýmu, ty vole. Kobl je Hugo. Tak kámo, jedeme, jo.
Hoši, já vám věřím. 3-0 to už jsem zažil v historii. Půlka zápasu. 3-0. Oni to dělají napínavý, pánové. Jo, to vůbec nebylo zakázané volnění. Měl jsem, to nebylo vůbec zakázané volnění, podle mě. Nevadí. Kámo, já jsem si má aspoň vydržel třeba 2,5 minuty hrát 0-0. Ty jsi přišel do cest joysticku a prohráváš. Pěkně, udrž pásmo. O, vystřel. Čeky do toho! Dobře. Ty za góla? Plácni. Milan! Tak pojďte, dáme góly. Hoši, 3-1 s Rusákama. To je půlka zápasu, pánové, to ještě spousta. To je Pastrňák, to spastrňák. Kuci, 4-1. To je hodně špatně. Odhoď kníra, jdeme na to. Teď to bude, bez kníru. Ty krávo. Cože, ne, hoši, žádný debakl tady nechceme. Jinak to točíme znova celý. Hele, pojďte. O, ten rozhodčí se plete, podle mě. Pozor. Jo, to máš, Pekare. Pěkně, vyšašil. Pojď, vole, plasi. Juhu, plasí to. Kapitán týmu. Tomáš! Plekanec! Ondráčková! Lucie! Ne! Oh. Těsně vedle branky. Mrazus. Jo. Pojď, Radek Faxa, dámy a pánové. Hovno. Ty krávok, zachyť to. V pásmu, ne! Nevadí. Kuci, pár vteřin byla. Jaskin zakřižuje Kučerová, to je jasný. Nevadí, tyva, to otočíme. Tak, jedeme, kuci, pojďte. Do dneska Čereníček, hop, hop, hop. Do dneska Čereníček, hop, hop, hop. Do dneska Čereníček, hop, hop, hop. Co bude? Prosíjo. To je krásný. Pojď. Nemusí být fík. Ty krav, tyčka, já to slyšel. Štrinclo to. Pojď. Pojď, dělej, unik. Hej, dej to, prosím. Jo! Jo! To byla nádherný, no. Jo, kdo to byl? Jo, to pevý. Hej, krav. Jde domov můj. To byla nádherná jsem viděl, jsem tě face to face viděl. Jdeme. Pojďte, musíme to otočit do prdela. Jde 12 minut na srovnání skóre. No tak to jde. Škoda, že to jsou virtuální. Pojď. Ty krám, ten jsem se opotil. On to měl na té lajně. Ty krám, fight, dej mu. Dej mu. Víte? No, fight. Dej mi to na modrou, na obránce. Rusáček měl strach? Ty krávo, jak to tam vypálil, úplně z ostra. A znova. Je to vyjde ten tiket dneska. Bobrovský. No, jak tak koukám, tak dneska mi ten tiket vyjde. Hele. Ty krávo, on jak to vychytal. Bobrovský. On nedržel to. Popr jeden chlupatej. Pojďte, kucí, jdeme. Pojďme, dáme gól. Pojďte, dejte ho, fakt ho dejte, ale. Do prdele, Kulikov, ne. Vyhrajeme to. Pojďte, kucí. Jdeme. No. Srovnáme, dáme prodloužení a prodloužení, vole, vyhrajeme. To bude všechno jinak. Všechno to bude. Rozstřelíte. Ty vole, to měl na hokejce. Na lopatě ho měl. Pojď ty krávo, sehraj. Tu bránu. Hej, já to prožívám jak tenkrát. Všechny zápasy s Rusama, myslím. Tenkrát jsem myslel všechny zápasy, kdy jsme kdy hráli s Rusákama. Jasně. A nejvíc. Hele.
Ty vole, super, třetina a tři, ty vole. Pozor, pozor, prysím. Ne. Tohle musí ubránit. Ne, dej mu krosček, bro. Pičo, ty král. Dobře. Teď jsem přežil infarkt. 1.51, pojďte, dáme ještě, vole, vteřinu před koncem. Ne, rachna, kachna, toto letělo, 7 vteřin před koncem. Pojď. Zapomenem, že to nejsou Švédi. Už jedu, Michálek, pojď, dejme cvičko. Pojď, vole, dej, dávej. Ne. Pojď na modrou. Pojď na modrou. Modrá smíka Michálka. Co to bylo za halus? Minuta před koncem. Co tomu říkáte, Rusové? Dobrý den, Michale. Dobrý den. Zástupce Rusů tady jedinej, vole, nasrané. Hele, tohle, co to bylo za gol? Sej to. Bobrovský. Buznovský. A Voraz ještě musí dát gol. Hej, 54 vteřin. Kámo, Voraz. Pojďte, ještě jednoho, vole, do šatny nakonec, ať jsou fakt nasraný. Krávo, to pak fakt si dáme do neskáčenej Čech, úplně obrovský. Obrovský zbrány. Vystřel. Protože pak to bude obrovský. Jo. Last minute. Nakládal. Kámo, vy jste rozebrali, úplně jste rozštípali. Pojď, dálka. Střela z dálky, do prdele, mi už to plete. Pojď, ještě. Jo, ještě budeme točit. Budeme točit. Budeme točit. Dáme nějakou točku. Pojďte kluci, 36 vteřin do konce. Hele, prask. Ty král, škoda. Chlupáč, bobr to zase chytil. Pojď, přihrajeme si to trošku do diamantu. Dáme to do diamantu. Do diamantu. Dobře. Pojď mi napravo. Konička. Hele, pojďte. Pojď. Signál, kámo, to je signál. Ale to bylo špatně, Hele, pozor. Co to je za ovečkina? Alex Ovečkin, ještě branka. Pozor, on to udělal zajímavé. Ty krávo, on byl zajímavý. Hele, pojď, unik. Hovno. Offside. Rusové to zkouší bez brankáře, dámy a pánové. Hoši 7-4. Odpíská. Chci vidět 7-4, hoši. Pojďme. Kdo si dá ten rozhodující? Jakub Voráček se rozjíždí. Pojď. Jakub Voráček do prázdní brány. Rusáci, prohráli. Prohráli jste, Rusáci. To byli po rusku? Do. Uro. Hele, 8,1 vteřiny. A ještě jde. Dole skáče Leníček! 4! Dole skáče Leníček! Hezky! Výborný kluci, ty vole, porazili jste ty vole. Tak jo, my jsme Mad Game Family a tohle byla ukázka toho, jak se u nás hraje hokej. Takže děkujem za sledovačku a těšte se na nějaký další hovna z hokeje. A z jiný her. Čau. Čus.